Co znamená hit v hokeji? Když jeden hráč během pár minut dá dva góly za sebou. Počítám, že nějaký úder. Gól to asi nebude, že jo? Špatně provedený úkon. Taky nevím. Zmarzu trošku, jako bychom byli. V použití na hokej to mě nenapadá, co by to mělo být. Hit je nějaká prýma písnička, ne? Co se jako... Hit? Tak to nevím, tak nějaká znělka a tak dále. Čím se provinil hráč, který je vyloučen za sekání? Myslím, že nějak podráží nohy hokejkou někomu, ne? Hokejkou někoho přes nohy seknul. Kdekoliv. Sekání. Sekal toho protihráče hokejkou. Seká holi. No si hokejkou někoho přetah po něčem. Po noze, po hlavě. Fau? No jakože udeřil ho. Holi. Nebo ne? Vborně. Jo? No, že soupeřovi sekal hokejkou po hokejce. No, hokejkou dal protihráči. Tak asi taky nějakým způsobem nesprávný, nevím, třeba držení hole nebo takhle. Napadá mě, že seká díru do ledu hokejkou. Co znamená příliš mnoho hráčů na ledu? No všichni hráči na hrací pasě. Může jich je tam moc? Tak je tam asi někdo navíc, fakt nevím. No když jich tam je větší počet, než má bejt. To jako netuším úplně, jako je tam jich asi moc prostě. Je jich tam hodně, jakože. Když je tam příliš mnoho hráčů, to znamená, když je tam víc než 10 hráčů nebo 11 respektive. Co znamená, když hráč dá soupeři strom? Když mají ruce nahoru a schodí ho na zem. Něco jako faul to asi nebude, ale možná něco na ten způsob, anebo to bude nějaká správná nahrávka možná? No puk, mezi nohy. Tak to nemám sebe menší tušení, možná nějaké bránění mu v postupu nebo tak něco. To taky vůbec nevím. No asi ho nějak zazdí hokejkou, ne? Nebo něco. Co znamená, když je hráč v postavení mimo hru? Že je jakoby mimo to pole, odkud může střílet na bránu? Dobře. Přejde sám modrou lineu dřív než puk. Když je v takzvaném... Že je v jiném pásmu než kde je puk. Hraje tam, kde nemá hrát. Když teda hraje a je...
Mimo to znamená, buď je... To zrovna vím. To by mělo být, když právě nejspíš někoho fauluje nebo udělá něco špatně, tak musí jít na střídačku. Že v tu dobu nehraje a sedí na lavičce? Buď je v poli hráče, tak je mimo poslední hry. Nehraje nebo já nevím. Když jsem kdysi šel okolo televize, tak to tam říkali. No je za hráčema, kde nemá co dělat. Že sedí a odfrkuje si na střídačce.